Původní stav Malostranského náměstí ve Starém Plzenci neplnil funkci veřejného prostoru, byl pouze místem pro auta a kontejnery na odpad. Rekonstrukce prostoru byla oceněna odbornou porotou v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje za vkusné pojednání veřejného prostranství v soudobých minimalistických formách. Žulová dlažba dobře koresponduje s historickým charakterem místa. Víceúčelové dubové pódium se třemi mladými lípami a vodním prvkem s praktickým pítkem pak nově interpretuje tradiční prvky komorního náměstí. Místo tvoří mimo jiné důstojný nástup na cestu vedoucí k rotundě svatého Petra a Pavla. Jeho intenzivnější využití se však patrně bude odvíjet od doplňování místní občanské vybavenosti. Nové veřejné prostranství je kultivovaným místem v historické části původní Staré Plzně, které vzniklo ze spolupráce architektů a občanů, jejich zástupců v městských spolcích. Tady u nás v Eurosoftwaru jsme hrdí, že díky naší práci se můžeme aktivně podílet na rozvoji našeho regionu. A cože to vlastně děláme? Tomáši, co děláš? No, právě to studuji, to je. Tak to vidíte,